Doplnit rodám 19 šlerek. To se tak vlastně skoro člověka zamělo Zobar. Lujko Zobar, Makara. Ty mě znáš? Tebe znají všichni. Ty stará jako Zobar. To znám. Poslyš, Makare, kdybychom se už víckrát neviděli, je něco, co bych měl vědět? Cikáni už nejsou co dřív, Zobare. Za zlato vymění koně, i duch, i duši. Nemiluj peníze, zradí. Nemiluj ženu, zradí. Nejvíce všeho je svoboda. Je nejopojnější ze všech víc. Stávej na svítání, ale pamatuj, že jsou hračky žádný a vždycky jinak. Žij dlouho, Zobare. A tvoje smrt, ať přijde pravý čas. Čtyři králové. Počkej! Čest! Kdo nás ochrání, země nás nezradí. Kové nám přejí. Ivan čas přichází. 3 hodiny. Máme 20. století. Pánové, na zdraví! A vaše, pane Božíku. Ne, na zdraví nového 20. století. Švobe! Tančíte valc? Pojďte sem. Položte svou pravou ruku na mé levé rameno. Raz, dva, tři. Krása, Švobe. Stop! Ukradli nám koně! Hej! Zavolej pána, mám pro něj obchod. A dělej, nemám na to celý den. Šťastný nový rok, Bálinte. Dobře nám začal. Co tady chceš? Mám pro tebe obchod. Nech otevřít bránu a přikaž nalít smažené víno. Arabské kusáky. Na téhle straně Karpat lepší nenajdeš. A na té druhé už teď taky ne. Můžeš je mít i s vojenskými úzdami. Erání koně neberu. Budeš litovat. Povídám, že erání neberu. Jak myslíš? Zítra jdeme na Jarán do Chodilu a tam je vyměníme za čisté zlato. Počkej!
Dej mi do stáje. Ale teď nikdo nevidí. Otevři vrata. Chci popřát tvému hospodářství a tvým hostům šťastný nový rok. Není dobré začínat to se starými duby. Počkej tak. Promítne. Co pak? Někdo sedí? No moc ne. Tak to vypadá, že jsme vyhlásili Valentovi válku. Ne, to jsme jenom vycenili zuby. Pro zbytek si povedl. Nepřijdu. Pošleme je poslovi za týden. Jinak si přijdu pro koně. Až budu mít peníze, skoupím všechny tvoje koně. Vykoupím je a pustíme na svobodu. Pryčka. Pryčka. Mačura. Veš, pašla. Kožiko. Meze padava. Laj, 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 Víckrát mě už totiž neuvidíte. Nejsi ty řeči. Nastav ruce. Vole! Nekyn můj kup. Pozor! Zánik k sobě, točit se! Nestřílejte! Chci ho živýho! Už nepryč helmet. Ještě se nehodíš. Vlastoručně tě pověsím na šibenici. A ty nejvyšší budeš vyset, rozumíš? Teď se mi krátí, nohy těžknou. Aj, mami, pověsil Saturn, si ho chytil. Vlastoručně, aby tebe pověsím. Šiváku! Ano! Už je to nebaví. Čas, převalé! Jde na šlučku. Jdeme! Pojďte! Já jsem Lujko Zobar, největší zloděj koní. A ty jsi kdo? Otoč se. Co je to? Měsíční praxe. Jako dítě jsem byl měsíční roku. Les mě chráněna. Co do sebe vyhýbají? Právě tě určitě mě nebylo. Řekni, kdo jsi? Jedeme za ročem. Tam je ještě. A tady už je jenom nejlepší. Ty to brzy skončí. A přijde léto. Podzim a zima. A pak zase nové jaro. A tak uběhne i celý život. Kolikrát to tam Kolik zahyne koní. Koně žijí věčně. Blázínku. Dej levou ruku dolů. Únava odejde do země. Všechno pomine. Jak jsi to dokázal? Kdo jsi? Kde jsi? Nadal Boga! Nadale Boga. Nadali Boga. Co pane?
nosit celý život. Tady, na srdci. Co rozhazuješ peníze, Vujku? Člověk by měl mít vždycky nějaký peníze pro strička příhodu. Aby byla posadit soudce nebo čeníka. Jako se obviní dívce, a její něho. Nebo si objednat slušný hrob. Aramby! Radši zaspívej. Nevíš snad, že budu se parádní tak ročí. Že se vidíš, Vujku, Vujku. Všechno se krásné. Je nechci galerii. Jak to děláš? Že mi neukápneš ani jednu slzu. Nalévám podle sluchu. Tvého koně poznám podle důsledku kopení. Ty nevědět znám. Tak na tvůj krásný Juliško. Na krásu. Na lásku. Ráno nečekej usluhne. Slyšíš? Hned zítra ráno. Jsem jako louka v hovarem. Přijdeš jednou za rok, pokosíš trávu a odejdeš. Co vlastně z tebe mám? Ty příhodný. Ty nevytrávám vody. Byl jsem měsíční rosu. Les mě chrání. Jsem zhodila teda, co ty nevěděl. Já jsem z kamene. Slyšíš? Z kamene. Co je ti, jak ti mohu pomoci? Mně není pomoci, Juliško. Ani noc mě neukryje. Ani déšť mé neštěstí nekryje. Vymluv si, to pomůže. Moje babička říkala, každou špínu to vynáší a bolest pomine. Všechno pomine. Jdeme. Buď zdrav, otče. Lujko! Bubu! Lujko! Ruso. Stalo se něco? Až na Daliboga. Na nelačo. Nic, Maneláčo. Eko! Dalibo. Chudák jeho máma. No nic, musíme se dát na... Proč nezůstaneme chvíli na místě? Chci se podívat do města. Něco hezkého si koupit. Zatancovat si. Mlč, nebo tě přetáhnu bičem a okalaví čorá! A kde si mám najít ženicha? Jo, ženicha. A já bych se ti nelíbil? A to já? Žádné stekelel. Vydržíš se tančit den, ano? Mohla bych o tom uvažovat. To určitě zvládneš, Bubu. Povedený bratříček. Chodíš si po světě a na vás zapomínám. Nezapomínám. Co to jen tak stojíte? Berte, to dobrý, tak berte všichni. Alíňo,
žádný. Byla krásná. Ta byla tak krásná, že se ženské z vesnice křižovaly, aby jim neuhranula jejich chlapy. To znamená, že jsem krásná. No, a kde jsi to vzala? Všichni přece říkají, holky, ty jsou celá hada. Lujku, ty jsi teď velký pán. Umíš rusky, německy, polsky, taky rumunsky, prý. Umím, táto, to je pravda, to je pravda. Já jenom umím číst lidem z tváře. Co myslíš, že? Číst tváře je určitě užitečnější. Máš ve tváři napsáno znamení smrti. Zbav se. Kolik už pod tebou zabili? 3. Já toho nechal, když pode mnou padl druhý. Nech to už taky, Lujku. Nemůžu. Mají má na 4 roky. Na 4. Na vás, pane, jde vidět, že jste moudří. Tady je má ruka, jestli chceš, můžeš mi dát. Na vás, pane, jde vidět. Vaše oči jsou temné. Co máte celé z plameny. A vy jste celý z vosku. Jestli dovolíte, zkusím hodnout pejle. Všechno to vidím. Anka bude jméno a žít budeš dlouho. Ale neměj by to zahrlé. Trpký bude tvůj život. Mučí tě horká touha. Tvé srdce hoří plamenem a ty jsi celý z vosku. A dobrého nic neřekneš? Radši už budu mlčet. Dobrý to mi bude čas. Jak pak ti říkají? Já jsem ráda. Řekni si něco. O cokoliv. Ty to říkám, pane. Jsi celý z vosku. Pojď na můj statek, zahrnu tě v bohatství. A co bych tam dělala? Služku. Ne. Milenku. S opovržením by byl zakonce. Tak nějak postojí v těch vašich svatých knihách. Nebo ne? Co pak si je nečetl? Krásné
A mám. Já tě viděl, jak to bereš. Pojď sem. Já věděla, že mi něco ukradl. Klid, občané, klid! Hej, kde ten nožík? Prosím, nejde vaše blahorodí. Ona by byla zima. Koukej, sundá ten kožík, nebo s ním uděláme krátký proces, že občané? Slyšel? Kolikaj ti byla víza? Dívejte se, moje šaty, on je úplně celý rozkládá. Kápel, tam je klupití je. Hradí. Krátký proces, že pane radíčku? Tak chudinka vám nestojí za tenhle roztovělý kolárek. Prosím, nejde. Tak hlavně. Vaše blahorodí, jaká je kožík se netýká. Hlásí se netýká. Ani teď mnozí. Tak když se vám začal, no vidíte sám vaše excelence. Poslyšte. Koukej se. A vy taky. A co vy? Vy máte co na práci? Krát děkuji. Vys! Ručičky. Vys! Štělí! Vys! Co balíme? Tady není nic k vidění. Od Maškovce. Jsme tady první den? Pěkně děkuju. Ten je krásný, šaty a opasky. A co má krás? Já nevím, ženský a koně. Nebo já nevím, co není nějaký přemysl. Děláš na český ostudu. Když já už jsem takový. Jak se jmenuješ? Uča. Jak ty zbavíš? Haličský. Kde vaktem? Nur? Starý bude. No jo. Ne a ne umřít. A kdo jsi ty? Sobar. Cože? Luďko Sobar? Bože, ať tě země nosí, dokud nevysvětlíte. Je to možné? Sám Luďko Sobar stojí přede mnou. Jo, už je tak Lučo. Musíš kam přijít, slyšíš? Duše potěšit. Máme tábor za řekou. Naši chlapci jsou statní, jak to srsty v lese. No jo, to je vyčenec. A naše děvčata, jako když mrzíš, jedna je dokonce vědma, opravdická vědma. To není ženská, to je dělka. Jak se jmenuje? Rada, jmenuje se Rada. Kde je? Kde je? Nevím. Kdyby jsi mě zabil, nevím. Prochápala se po městě, už mě v táboře. Nevím, ani se na místě. Tak co? Půjdeš? Půjdu. Ale o těch slavicích, prosím, nikomu neříkej. Zopare. Tři zámky. Jeden na ústa, jeden na srdce. A tím třetím je chtěl zamknout své myšlenky. A dá se takhle žít, Makare? A kde je potom svoboda, Makare? Láska a svoboda. Svobodná víra, svobodná touha, svobodná vůle. Přijde den, kdy ti ani vůle nepomůže Zopare. A varuj to ode mě. Podívejte, kahoveru! Luďko Sobar! Nikdy neřeli, dobrý věci. Zdravím vás, přátelé. Zdravím, čo? Tvé oči
jsou jako prameny, které světlo přinášejí. Nad naším táborem vysvětlo slunce. Příliš mnoho chválně. Právem, chlapče, právem. Dnešní den je svatý. Tak, jak se ti líbí, naše krasavice? Jako břízy v lese. Mladé a mužné. Náš tábor zrostl. Některé znáš, některé ne. Vrátil se Danilo, starý voják, peklem i krví prošel. A o jeho statečnosti hovoří tismy po celém jeho těle. Miluje svobodu jako nikdo jiný. A počal dceru radit, aby svou svobodu měl komu zanechat. Mám více. Nedáme někdo napít? Bučo! Víno! Chci čistou vodu. Rado, slyšela? Dnes pro pána. Dnes pro pána pánek vody. Tak co je s tebou? Tamhle je pramen, ať si poslouchu. Vezmu bič. Klid. To se mi mnoho vystřízvají. Marno. Všechno je to marno. Ale mlč. Jednou křičel komár, se na vodu křik orla. Jenže komár není orel. Bučo! No tak! Dobře, napij se. A vypracuj, ať tvá slova tady s námi zůstanou, až tu nebudeš. Zdá se, že někdy je těžké mluvit. Možná bez proti oči. Možná. Všechno je možné. Urba. Respekt. Ty si na mě nevzpomínáš? Ne, Byla jsi ty. Měla jsi takové smutky. ne, Nelži mi. Vím to. Nešla jsi mě měsíčním brakem. hezky si vymýšlíš. Byla jsi ty. Určitě. Ne, Mukla, Lujku, mukla. Jojku zakerela. Lujku, ona tě zahubí. Zabiješ mě radost? lidé říkají, že jsi statečný a silný. Žouby. A proč by ne? Ty si taky vymýšlíš. Krásně mluvíš. Ale špatně lžeš. Chci beru tvou ruku. Celou bílou. Prudkou a neskrotovou. Jako si ty. Chceš? No jak ti zahubí, chlapec. Zahubí. Nezítra ti sem si vezmu. Slyšíš? Čekej tady na mě. Nezítra. Noze! Jestli ty potvoro! Tak se nám mlha. Tak noze! Ty pse! To pak já vím, jak se vlastně jmenuješ? Čubo zatracená. Hej, noze! No, to jsi ty. Ty máš koně Řeší. A Laramby. a zobar. Tady je našel. Co tam pro boha tak dlouho hledá? No, papílá, to bylo. Ztratil jsem v tom místě. Pane Bože, mizíme, zvedá se noha. Tak to tam nenechám. Tak co je? Zobar, furt někde hledá tu svou bílou kobylu. Ta je u řeky. Přivedu jí zobaru hraník. Lepší zloděj než jeho pán. Stůj! Ten pitomec do mě vrazil. Ještě podél řeky, já ho zadržím. Pojď s náma. Vůbec se nechtělo. Ježiš, to si na zem pozavejte, ale koně, co o tu pryč. Stůj! Kriste, vole, jsi mě neslyšel. Padej, nebo tě hodím do řeky. Co chceš? Nic. Já nic. Já jsem mluvil kozobar. Ten, kterého právě nedáš, tak si říct, že mě tvoje funkce netrefí. To za prvé. Za druhé. Říká, jak může řešit.
Ty koně, co teď hledáš, už nenajdeš. Vlci je sežrali. Kolikrát ti to mám říkat, ty farmante? Stejně nemůžu střílet. Ty chceš, někdy ti to ukážu, ale až na to budu mít čas. Stůj! Slyšíš? Stůj, nebo střelím! Opakuješ se. Tak. A máš to. Dostal jsi to. A tvoje duše už je v pánu. Myslíte si. Ty poskoku, ty pánská rohoško. To tě nikdy nenaučili, co to znamená slovo svoboda? Já jsem svobodný člověk. Tě nenaučil ani střílet. Já tě zabiju, ty ludráku z Lodějska. Zabiju, rozumíš? Žádná svoboda ti nepomůže. Žádná není. Vlastně pro někoho. Sám? Sám. Pořád se potřebuje. Každý člověk potřebuje přátel. Jinak by nemohl žít. Má tu svoji vědmu a jde za ní. Pro nás už v jeho srdce není místo. Žena, která může zbavit přátel, mu nepřinese štěstí. Opravdu nepřinese. Dej Zobar, dej to Zobar, slyšíte? Já si ho najdu a pověsím ho. Ještě dneska. Ale můžete si ještě vydělat. Sigorky. Svůj. 100 zlatých za živýho a 50 za mrtvýho. Prohledejte tábor. Uvidíme. Ani jeho, ani nás. Proč by jsem chtěl chytat vás? I my budeme krást koně. Stejně jako náš bratr. Tak to vás pověsíme taky, cigorši. Ale už dost. Kde? Nebo vás tady chytneme všechny. To nemůžete. Na to jsou zákony, přesně tak. Tak zákony říkáš. Švobe! Seberte ji po hlavu. No, tady máte ty vaše zákony. Zabili jste nás na Co vy víte o hříchu, vy? Dusičky. Švobe! Jak to teda dělat? Pojďte sem. Pojďte sem. Postřílejte jim koně. Nestřílejte, pane poručíku. Já vás prosím, nestřílejte. A ty jsi kdo? Zobar. Táto! Já vám vydám syna. Švobe, stojte straně. Já vám dám ruku Zobara. Budu tady čekat. Klidně celou noc. Ty chlapi se musel opít a svoje krví zaplacené do láka ve dvojčnou pálku. To pak mi
nevěříš? Jsou pryč. S celou tvojí radou. Prý se chystají zpátky do Oliš. Pojedu za nima. Budeš dělat čašta. Nevadí. Stačí týden, vidíš. Za týden bude všechno v pořádku. Prodáme koně. Uvidíš. Tademo, ne? Jeď k Valentovi. Ty peníze, které dostanete za koně, jsou vaše. Všechny. Co je s tebou, Zobane? Rozhazuješ peníze, jako bys byl na malá. Počkat. Teď si ještě vypijeme na rozloučenou. Chystáš se vyžít? Bohemuju. Omiluješ se a vrátíš se. Čas! Počkat. Ruce. Běžte. Synku! Otče. Synku! Odpust můj odpust. Tak se znovu setkáváme. Hele starý, není ti to líto? Nastav ruce, nové. Vypadá to, Makare, že se blíží bouře. Myslíš ten rak? Lara? Žije tisíce let. Slunce vysušilo jeho tělo, hned na kosti odpálíte. Takhle člověka přestá jeho vlastní. Marnost! Všechno je to marnost! Nech si ty řeči šibenice čeká. Pokračuj. Kdysi. Žilbertné. Vždycky nesara na bezpečnost jednoho dne se zvedl velký orel a unesl nejkrásnější a nejpyšnější dívku roku. Zase se vrátila do tábora a za rukou nesla si pomoci orel, po matce člověk. Po otci dědil panovačnost vládce a po matce píku a vzdor. Nechtěl učit mezi státy, chtěl dolů mezi lidi, ale oni ho mezi sebe nechtěli. Křič, plakal, prosil, až vstal muž a požádal je, aby ho zabil. Nikdo se ho ani nedočkal. Rozumím tě. To výkec jdeme. Postarej se o koně, slyšíš? Postarám.
pořád makaron. Můj oheň pálí, nebojíš se. Největší palčivost cítím ve svém srdci. Já vím. Varoval jsem. Ale já jsem ho zradil. Táto, nech toho! Chránil si tábor, chránil si jeho koně, které kradl. Taky jsem. Ale věděl jsi, když se stalo. Chtěl jsem mu poradit. Dětem se nedá radit. Mají svůj život. Nech toho, vrať se domů, ještě ho nepověsili. Ještě není konec. Ještě to neskončilo. Má pravdu. Vrať se ke svým. Nepotřebuje být vlkem bez smečky. Vrať se a čekej. Nemůžu, Magě. Tato! Odpust, milujku. Odpust, Magě. Uvidíme se ještě někdy. Jistě. Na tomto nebo na onom světě. Anjo! Tam na tebe čeká nějaký velký pán a řídí mu na ruky přivedu. To je to moc důležité. Čekajte se. Zdravíme spole. Zdravím ti, pane. Říkají mi Danilo. Co vás k nám přivedlo, pane? Hej ty, ukaž mi nějaký nejkrásnější. Nemůžu, vaše blahorodí. Proč? Antonence, A co oči ty máš volné? tak to by poznal i slepý. Běž, odnes si ty šaty a po konci. Máš krásnou dceru, Danilo. Přišel jsem si k tomu. Dej mi ji za ženu. Nebo prodej. Řekni si, o co chceš. To jen u vás je vše na prodej. Od prasat až po čisté svědomí. Odpust vojáku. Nechtěl jsem tě urazit. Ani ní. Já vím. Zvyk je železná košile. Přišel jsem k tobě s úctou. K tobě, cikárovi. Kde je tvář Rebeko? Žádnou už nemám. Nic nemám. Mám jen dceru. Dceru Radu. To je vše, co mám. Podívej se, přinesl jsem ti nejkrásnější šaty z nejlepšího salonu ve městě. Krásné. Jsou tvoje. Moje dítě, Dělej si s nimi to chceš. Tebe je dostane. to by byla ale škoda. Vykučo. Jak myslíš, Rado? A ty vypadáš, chodíš mou duši. Ale já to nebudu. Oblékej si šaty. A za to gymnázium. To myslíš vážně? Ne. Dovolíte, pane? Ruko, a co čekáte? Přijďte mě na sebe. Promluvíme si. Nebo přijďte všichni. Jmenuji se Antal. Antal Stivat. Fučo, vrať pánovi peníze. Ale když je nechceš, já bych si s nima poradil. Řekl jsem, abys je vrátil. Buď mě nějak za ženu, nebo na tebe
vyplynou. Slyšel jsi přece, že nejsem na prodej. A ty hadry si nech. Prachy jsou rado. Jediné štěstí. Jinak je všechno marno. Kašlu na takové štěstí. Já mu nosím jednu do kužiku, pane. Nechci tady žádný kravál. Pozdrav pánů, bratře mlináři. Pro peníze přišel jsem, pro peníze. Pro jaké peníze? Tady kloužek, bratře Válince. Už je splatný, je mi líto. Nejsem tvůj brat. Proč pak se zlobíš? Dobarodněl a nařídil mi ten dluh vyzvednout. Řekl, budeš bušit na vrata, dokud neotevřou. Dokud nezaplatí. To, že přitom vzbudím půlku vesnice a všichni se dozví o tvých obchodech, na to zřejmě nepomyslel. S tebou jsem neúčtoval, nebudu s tebou ani obchodovat. Proč si tak nepřívětivý, bratře mlináři? Mohl bys mě pozvat dál vínem toho... Ne, teď není čas na pití. No vidíš, to se má. Ty nezaplatíš a já si odvezu koně. A takové krasotinky mi za řekou utrhají ruce. Takový já jsem člověk. Bratře mlináři. Dobrá? Jdem si. Ajajajajaj, bratře mlináři. Jste počítali, já si je opravdu odvedu. 6 krasotinek, 6 nevěstinek. Zapakatel, ajajajajaj. Lépe bys udělal, kdyby si zaplatil. Všichni musí platit. Máš pravdu. Všichni musí platit. Pojď sem. Tam. Občané, občanky, soud města rozhodl a odsoudil k smrti největšího zloděje koní v kraji. Lujku Sobar. Stane se tak pro výstrahu všem. Již dnes. Moci úředí je popraven. Krásně, krásné, pane poručíku, krásné. Nebo byste mi to přečíst ještě jednou? A celý jeho rod, na celý jeho rod, je uvolena kletba, čímž na příště ani na nebi, ani na zemi odpuštění dojít nemůže. Takhle si to líbí, Sobare. Pane poručíku? Co je? Pane poručíku, já kážem strážit, kde se strážíte. Víš, jak se rozloučit co Sobare? Cikánka? Občanka města, pane. Pusťte jej, buďte velkolistý. A předejte taky pana Běžka, že máme to za sebou. Rozkaz, paní starostko. Slyšel jste? Lásko moje. Tady jsem. Držíš mi koně. A peníze musím podplatit tamhle toho osla. Nemám čím, Lujku. Taky za Salomonem. Má peníze od Valenta. Lujku. Běž, nebo mě pověstí. Udělám pro tebe všechno, jenom myslím, že se pak ke mně vrátí. Ještě nemám na to čas. Lásko moje, slib mi. Běž už, běž. To tak, běž. Pane poručíku, ještě jeden. Co je zase? Pane poručíku, ještě jeden. Prý taky krade koně. Sám to o sobě rozhlašoval. No vydá, tak máme to ještě 2. Dejte letám nekomu. Ale už pojďme
Ať se nenudí, když je oba dva pověsíme. Ano. Ale... Máš prachy? A máš prachy? Oni vykaže. Kamaráde, ještě byste trošku strhnout. Já musím to bude vyspovídat. Paní starostko, řekněte jim, aby mě pustili. Udělám to sám. Dobrá. Pusťte ho. Slyšeli jste? Ale si třeba nejlo. Pardon, že? Tak co? Pohoukáme se trochu, ne? No. Dej je zobat! Za to vás postavím před vojenský soud! Ministerstvo mám celou akci odvolat. V žádném případě. Poprava bude, vážení. Ano, jistě. Na toho nemáme žádné důkazy. To nevadí, patří naše domnici. A ten váš idiot. Jsem říkal, že to máte spolu. Podle rozkazu řekl. No tak vidíte. Takže, poprvé. Slyšeli? S Bohem, bratříčku. Vidíš? Konečně se mě zloděj končí. Odveď se tady odveď! Zachrání svůj život. To by nikdo jiný nedokázal. Ty pekli jsme spolu. Prosím, ještě neodcházeli. Tu půli, jo. Byli jsme 4. Dálo se, že nám patří celá země. Dali Boga zastřelili. Talemon zmizel. A Bubu. Už jsem jen sám.
Ty nejsi rád, že jsi přišel? Hosta se sluší přivítat. Prokaž nám tu čest, pane. Lidé dobří, obrací se pány jako co rovní. Před Bohem vypřidáme jeho čest jistá. Rozdělí se s vámi oče. Jsem bohatý. Velmi bohatý, pane Boh. Rozlučí. Ti odpoví moje dcera. Mluv, Rado. Neměl se zvracet, milost, pane. Přeju ti šťastný a dlouhý život. Pojedem! Počkej, kam jdete? Na kraj světa, panáč. Tam? Abychom tam došli a vrátili. To vůbec chcete, když se to zamění. Nic, panáč. Kromě svobodu. Čas, že vyléčí, pane. Zobare. Zdravím vás! Přátelé! Zobare! Buď prokletá, Rado! I tvoje krev, i tvoje dny, ať jsou prokleté. Přivedl jsem ti tu bílou kobylku. Říkali, Zobare je silný. Ani ženy nemiluje, ani peníze. Koně a svobodu miluje. Žádná se nikdy nevyrovnala tobě. Nic není. Svoboda není. Ani koně už nejsou. Ale Zobare! Já tě zahubím, Zobare. Zahubím. Klidně mě zabij, Rado. Já se stejně vrátím. Jsem rychlejší než kulka z pušky. To ještě nevíš? Silný, Zobare. Ale já tě stejně přemůžu. Nikdy jsem nikoho nemilovala, ale tebe miluju. A ještě miluju svobodu. A svobodu miluju ještě víc než tebe. Nemůžeš do mě žít. Stejně jako já bez tebe. Budeš mou duší i těle mojí. Rado. Rozhoduješ kolem sítě. A já se do nich každým krokem víc a víc zaplétám. Co pak se slepí, Zobare? Celá země je zapletená do sítí. A co když je jednou protrhnu? S tím sítím nikdo neujde, Zobare. Dočkáš se být polibku a láskání. A tak tě budu líbat, že zapomeneš na volnou stepu a na ty své koně. Zvuk jejich kopyt tě bude dráždit. Zítra se mi pokloníš jako starší. Pokloníš se mi před celým táborem a políbíš moji pravou ruku. Teprve potom se stanu tvou ženou. A pak přijde naše noc, kdy tě uvítám celá nahá, jako v den zrození. A znovu se spolu narodíme. A proč až zítra? Proč ne dnes? Pečet mé lásky k tobě a svazuje tvé myšlenky. A tvoje ruce, které mě láskají. Od této chvíle nejsem ničím. Od této chvíle jsi mým stínem a já nemohu už nikdy utéct. A nikdy bys mě přestal milovat. Miletej se mě, miletej. Byla jsem krásnější než tvoje rada. Kde je? Marnost, všechno je marnost. Na nelač. Nič na nelač. Bylo mi 15, když nám přišel první. Veselý, mršný. S černým mírem. Pak ho chytili a pověsili. Chlapi se za mnou táhli, i bohatí. A v dnešní. Jednoho starého kurka jsem milovala v arénu. Než jsem mu řekla, že to si nebudu. Kde je Rada, slyšíš? Kde je? Slavnostní byl. Co neví. Jednou se rozehrál jak pec a ráno bylo v koněm. Pak jsem potkal jednoho šlechtice. Arka se jmenoval. Chtěl jsem mě vzít, ale já nechtěla. Nechtěla jsem nikomu dělat otrokyni. Ano. Padl v Rusku do zajetí. A víckrát jsem to neviděl. Byla jsem jako kukačka bez hnízda. A podařilo se ti aspoň najít hnízdo. Měla jsem muže. Moldavana. Ale brzy zemřel. Na neláčo! Míč na neláčo! Lidé se přizpůsobují, Luďko. Ale nežijí. Kde je? Obětují tomu celý život. A pak naříkají na osu. Každý si
Kam jeli? Odjela chlapečku, utekla ti. Nečekali jen na ní. A víš vůbec, kam jeli? Jak slunce vstalo, dále jsem říci. Jeli do Bukovy. Jdu za nima. Počkej! Nanelačo! Víš, Nanelačo! Je to tvoje trápení. Počkej, já se vezmu letva. Ten ti zdraví, bude zase silný. Nechci. A zapomeneš na... Já nechci. Jdu ji najít. Super, co se stalo? Jak to vypadáš? Ale my připravíme, ať máme menší hosti. A to mi připrav taky. Na smrt se skrojí blázne! Doveď mě k ní. Buď mým družkou. Dopadne, zapomně. Jsi zdravý, se vždycky přátel, ten náustavník na srdce, a ty si měl tam znovu myšlení. Přetrhnul jsem zámky. Doveď mě k ní. Poslyš, Danilo, dej mi svou cenu za ženu. Však si ji vezmi, jestli můžeš. Díky. Žádná se nedotká mého srdce jako ty, radost. Osud je takový, jaký je. Nenejdeš to na které bys udělala před sama před sebou. Víte, zaletěl jsem se do svého srdce a poznal, že už v něm není místo pro svobodný život. Žije v něm rada. Jenom ona. Proto jsem se tedy rozhodl před všemi pokleknout na pravou nohu a políbit její ruku, aby všichni poznali, že její krása pokořila Lurku Zovara, který si pohrával s děvčaty jako orel s kachnami. Tak se mou ženou. Ať se mi už nikdy nezabývat si. Ať už nikdy nezalizuju své svobody. Sladké budou mé dny a noci. Je to tak, Rado? Tak, super. Kam jdeš? Jen se pojď podívat, jak se slavný Zobar bude klanět vaší radě k nohám. Mluvíš dlouho, Zobar. Nespěchej. Jen to má tak, bratři, sestry, teď už jen zbývá zjistit, jestli má Rada tak tvrdé srdce, jak se zdá. Ruku.
Ještě stihnu se poklonit a políbit tvoji ruku. Dopadne. Dano! Díl.
A hovorili mladší taky krásné zpěvy a tance. Lubošovi za krásnou hudbu a za schopnost naučit zpívat lidi méně talentované nebo méně vědomé si toho, že to umějí. Takže a ostatní doufám na zachovají měrnost a budeme se sami setkávat ještě daleko občernáme samozřejmě našeho konce. To znám, když znám panu Albertu, že přijme po tom vše, co jsme se tady nastěhovali všichni. Tak, děkuji také výrazně, děkuji absolutně, prosím. Výrazně děkuji absolutně. Pedagogu. A vůbec jsme rádi, že jsme přišli. Já vám děkuji. Tady dostane každý absolvent klečinku, jak bývá učníkem Píši Milanovi, který nám bude říkat představení. Takhle to jsme nenapsali Cigáni do nebe, ale Hrušice 20 let 2020. Prosím, pane. Já, to je tak, pojďte si to. Měla jsem dobrý úmysl.